Bazu, tak. Připrav se, pozor, pojď. Až za B. Za B, hoď. Teď z Ačka a utíkej. Utíkej, nesedej, utíkej dolů. Lehce si přibrzdí, výborně. Nahoru ruce. Pravá. Teď utíkej, žeň. Zaber. Pustáčka. A utíkej, ruce nahoru a žeň. Lehce si přibrzdí. To vidíš, je lehká. Nahoru ruce, tak. Až elektrárně letí. Teď. Ty vole, to. Nechci mi problém. Ty vole, ty vole. Levá. No, to letí daleko. Super, dělí, šikovná. Taká to má výhodu. Ona furt letí, hele. Má výhodu. Kolik ti říkala, že má? 50. No, nejde tak. Pustáčka a utíkej. Ruce nahoru. Nesedat. To nevadí, Valčo. Ty vole. Ruce nahoru. Výborně. Pravá. No, ty vole. Ruce nahoru. Mám tam. Chudá Valčo. Tam je. Bože. Jako by to tak dobrý. Ty vole. No levo. Jo. Dobře to udělal. Výborně. Můžu to prožívat. Takhle musíš ona taky. Ona málem vzlítla úplně nahoru. Já nechci letět. Yeah.
tam křičeli, ruce nahoru. Přibrzdí lehce. Levá, levá. Zaber, usáčka, utíkej! Ruce nahoru a utíkej, žeň! Zase si brzo sed, zase si brzo sednu. Poslední šance. Žeň. Pať, zastav to. Teď, běž. Pusáčka. Pusvázka, jdeme!